Mě je velkým potěšením, že mohu zmínit jenom pár slov teda o tom, co pro mě Maják v srdci manifestuje. Jo? To, co jsem tady říkal o inteligenci a umělé inteligenci, je něco, co kombinuje myšlenky a znalosti a poznání, které už v naší kolektivní mysli koluje. Ale někde uvnitř sebe, v srdci, máme přístup k neznámému, k intuici, ta, která nás oblažuje novými postupy, novými myšlenkami a tou transformací prostě do vyšších dimenzí bytí. Takhle bych to řekl. Takže já přeju, ať každý v sobě nalezne co nejsilnější světlo Majáku v srdci, které nespoužijem k tomu, aby jsme tuto krásnou inspirativní knihu pokřtili výjimečně ne šampaňským, ale tím krásným světlem nachovým nebo fialovým, které skutečně tryská ze srdce. Jak si prosím tě vem tu hůlku čarodějnou, jo? Honza říkal, tam vzadu víte, že když se toho dotknu, že tu nebudu už za chvíli, tak... Já rozumím, nemusíme vystoupit ze své komfortní zóny. Vás mám ráda. Není to ebonitová tyč. Já bych teda určitě ještě sem pozvala Maxe, pojď k nám. Vy jste furt říkali, že vám nechci nikou ukázat, to je můj brácha. Já bych chtěla, aby byl u křtu mojí knížky. To je můj nejmladší brácha. Takže mám radost, že tady je s námi a bude tady jenom se mnou. Jo, drž tyčky. Tak my úplně nevíme, co se bude dít, Honza, za nějakého komentáře. A pozor, aha. Takže Maják v srdci, přátelé, křtíme za vašeho frenetického potlesku. Oh. Ještě určitě, to je nádhera, ještě určitě možná byste chtěli vidět, jak to vzniklo, protože to vůbec není to, co si můžete myslet, že to je. To je něco, co vzniká u Honzy v laboratoři. Pani se ptá, zda jde o volnou energii. Tady je náš asistent Libor, vemte si jeho číslo a kdokoliv by chtěl. Libor, ano, děkujem. Kdokoliv by chtěl, obraťte se na něj, můžete se přijet podívat, jsou to samozřejmě úžasné, to vidíte, ne? Že samo o sobě je to něco nádherného. Ty elektrické výboje, které tady vidíte, tak souvisejí s teslovými technologiemi a vlastně manifestují jisté životní principy, protože v těch tvarech se odráží fraktální struktura a Fibonacciho řady zlatého řezu, jo? Takže zde vidíte něco, co Tesla vlastně pochopil jako manifestaci, první manifestaci ducha v hmotě, že je elektřina. Takže tohle tady vidíte teďka. Já jen chtěla říct, že to není technoparty. To jsou nárazy těch výbojů, jo. Takhle pro nás lajky jsou to nárazy výbojů, ale pro Honzu je to něco, co, jak doufá, změní svět. Možná jsme tady u něčeho. Mladí tomu říkají beatbox. Tak lepší energetický křest jsme si nemohli přát. Děkujeme ještě jednou.
Děkuju vám všem, že tady jste. Mějte se krásně. Děkuju. Bára Englišová, Honza Rák, Světlan Majerčík. Děkujeme. Děkuju moc. A ještě mám na vás jednu prosbu. Až přijdete domů, podívejte se do zrcadla. Zapomeňte na to, že k někomu zhlížíte a řekněte jenom mám se rád nebo mám se ráda. Už tímto krokem pro sebe uděláte něco obrovského, věřte mi. Krásný večer.